Věď jako až byl. To normálně pivco, no, jsem vyžebral. Jsem slavnej, pivo jsem dostal zadarmo. Violento, violento! Magda! Violento, violento! Toto je soutěž, jako jak pojď na mě z boku. To je jako, Davide, neříkej proč, protože jsi to nezažil, toto jsou masakry prostě. Dneska nevrátil? No. Tak zavolej Lucence a řekni jí to všechno, jo? A hlavně radíme to, zjistí, jestli je všechno v pohodě. Tak já zjišťovat můžu, co chci, ale stejně si to nevyřídím. Kdyby chtěl Jarda něco vědět, tak mu to vysvětli. Jo. Fakt, a co by jako? To mělo být, Barunku, chceš vajíčinu? Nejsou vajíčka. Nejsou vajíčka, aha. Tak chceš toustík. Já si dělám pizzu, jestli chceš kousek. No, ona si dá, Barunka, od každého něco. No. Tak já bych si přála snídaní, kterou mě chystají vyvolení. A omlouvám se za to, že nemám port a že jsem tady bez oprávnění. Báro, to by dneska všichni. Já vím, no. Barunku, a co máš ráda? A co kdybych ji udělala ovocný salát? Udělej. Dneska máme nějaký komunikační den. Víš, máme jedinou fudeo. Protože jinak to tu fakt jako... A Bára je taková hubínka, ona určitě nejsalami. No jo, a s čím ty zase chceš udělat, když není salám? Já stejně bych se sem nedostala, já bych sem tím castingem neprošla, mě by sem nevybrali, já to vím. Máro, někdo na tebe zvoní, tak jim otevři. Jo. Zpět červený. Jeee. Teď bych nějaká pro sebe, ale... Jo, no to já ani nesním. No to já si myslím, že to nesním, že to ještě aby to všechno. Tak děkuju. No, nej, za... Blbej den, blbý probuzení. Nechtěl bys dělat dneska úkola, Kamila, ne třeba? Jakýho úkola? No, vymýšlet úkoly tady pro vás. Jo, mám už došel taky tak jako, nebo... No už jako, ten co je tady nahoře, jak je úplně na zblázní, už no. Jo. Už nemá nápady, neví. Ty taky Máro, nepomluvej mě. Jo. No, to je úkolák, tady, no, to je úkolák. To je úkolák. Hm. On už je na nervy, jako. Mě už to taky s ním tam nebaví, takže já jsem šla radši sem, už se... Už to taky neba. My tady dneska právě nemáme vedení, takže my si tady děláme, co chceme. To je super. Vlazuje na mě jazyk. Dobře. A díky, jazyk. Jo, čau, čau. Je ovocnej salátek. To je výborný. Hamburg. Naposledy zelen, kvítečka. Kdyby náhodou. Jo, už já bych chtěla jít dneska s tebou. Musíš si počkat. Indiáni.
Ne. Au! Au! Co je, prosím tě? Už zase máš ty stavy. Ježišmarja. Ti dám na prdel, myslím. Ježiško, co děláš? Hrané, pamatuj se. Máš 33 let? Prdá, ježišmarja, mi to zvládneš. Tu domčuch, domino. No, v pohodě. A však ještě se se neločím, se vrátím. Hrané, podívej se na to nebe. Ne, radíme, já se chci dívat na tebe. Hrané, podívej se na to nebe, vidíš? Tam jednou koupíš to letadlo a odletíme spolu. To mi zamrače nebude sněžit. Musíš dneska Marcovu porazit a musíš se vrátit te. Jo. Budu bojovat, nebo? Slibuji to. Tak víš, že budu bojovat. Slibuji. Radíme, já tě miluju. René, ne, neříkej mi to. Neříkej mi to. Radíme. René, to bude dobrý. A mám strach z toho, jaké to bude venku. To je dobře. No, teď záleží venek, no. Nejhorší prostě. No víš, jak z toho to bylo nic jiného, ty jsi voják. Ale o tom není, že jsem voják, voják jsem byl prostě chvilku, já jsem jako prostě domčuch. Dominikův problém je prostě ta žárlivost. Velká jako, nemluvím o malé, o velké žárlivosti a o tom, že prostě když se vyspí špatně, tak je potom taky celý den na. A s tím já problém u něho nemám zatím. Rychle podráží. Tak jste spolu chvilku a zatím si vyhovujete. Není proč, zatím si všechno užíváte, takže. Tak hlavně, že jsi teď spokojená, no. Sám. To je důležité. Mám takovou prosbičku. Jo, byla nejenom chvilečku, prosím tě, počkej, on si kameraman odskočil, tak jo, jasně. Jenom chvilku. To je jenom takový. U toho nemusel být ani kameraman. Je taková pohodová nálada tady. Skvěle, ještě si tě srovnáme. Kdyby jsi se jako tak sedl rovně. Takhle, jo. Tak teď je to ideální. Mě tak jako napadlo, že když tady dneska není to vedení, jestli bych si nemohl vylíct na střechu na chvilku. Co? To je troufalá otázka, co? Když ti to neuklouzne. Mě to určitě neuklouzne. Jú. Vy si povídejte, já vás budu pozorovat. Ale jo. A sem tam se můžeš připojit, jo? Nice. Ale já jdu to teďka ještě jdu. A kde máte jako Milana, kde máte? No já si ho jdu najít právě teďka. Vy máte Milana? Vy si povídejte, já vás budu pozorovat. Ale jo. A sem tam se můžeš připojit, jo? Nice. Ale já jdu to teďka ještě jdu. A kde máte jako Milana, kde máte? No já si ho jdu najít právě teďka. No, tady máte Milana od toho, ne? Od všeho. No, a my chceme aj tebe. No. Tady není Milana, už jdete do mě jako. No a co? Ty nejsi rád, že se s tebou bavíme? No jistě, že jsem. No vidíš, Davidku. Milane! Nevíte, kde je Milan? Ne tam s váma? Milane!
Jestli seš to ty, tak zařví! Tak se ozvi, ne? To můžeš. My tě vidíme na plazmě. Už to našla, Marcelo? Jo, hrabe listí před chvílou. Pojď. Si dáš srandu. Fakt? Počkej, já se ještě podívám, jestli není někde tady. A tady nikde není, že ne? Milan. Marcelo! Takže jo, poté Milan pije pivo a je venku. To je šmejt. Kde je? Na střeše, no, ne? Ne, on je tady u té naší. Střeše. Já jsem říkal. Jo, na střeše. Milane, jako ty tam seš, a že jsi byl ty? Kde? Tady, jak zhrabal liští. Jsem byl tam na druhé straně. Jo, ale tam pořád nikdo hrabe, no. To měl nějaký týpek tam vzadu, ale. Jo. Hej, já jdu za tebou, ne? Ale můžeš. Potřebuji tady ty... s tím dolů. Co? Potřebuji pomoct tady s tím. A tady nikdo není. Napít? Tady nikdo není. Tady se nehlání noha. Jsem slezel no, a tam vedle je ta restauračka taková ta. Tam. A kde jsi jako až byl? To normálně pivsona jsem vyžebral. Jsem slavnej, pivo jsem dostal zadarmo. Jo, jako nějaký výhody to mít bude, jo? Otázka. Na jak dlouho? Na jak dlouho, no. To je on. Lepší zůstanou. Čištění obuvi. Čištění obuvi. Ano, ano, moment. Přijďte, přijďte, nebojte se. Diplomati. Lazebníci. Já se tak těším ven. Proč? Prazdá piči kvot. Protože potřebuji akci. Jo, akci. Potřebuju se prostě rozjet. My tady ti lidi úplně brzdí, to jsou brzdy. Ježišmarja. Já si tě už to vydržíš. A myslíš, že bych tu nožku nemohla dát mladý muži takhle? Můžete. Tady podložíme, aby se vaše obuv neodřela. Ano, ano. Davide, a tak ty jako takhle normálně, jo? Mluvíš s těma hokejistama. Citlivý hokejista. Pozor, přijíždím v mantinelu. Pozor, jsem za tebou. Dej mi prosím ten půlk. To má znamenat co jako? Dělej mi prostor, jdu na bránu. A nejvíc se mi líbí Marcela, jako, jo, já se těším, mě to tady teprve začíná bavit. A ještě v sobotu tady prostě tě ležela na záchodě, totálně úplně zbuřená, brečela, že proč se tady přihlásila. A to, že je smutnou, že chce domů. Má požrala, ne? Prosím tě, já ti tam pošlu zvukaře jednoho, má hrozně špinavý boty, my se to... Je to v pohodě, nebo jasně, je to v pohodě. Těším se. Já bych chci vidět tvůj výraz, když Marcela třeba vyhraje tě Miloše. Nic, asi budu čím jít jako pero z gauča. Ale mně se pořád ta špička zdá málo vyleštěná, Milana. Ještě se vrátíme ke špičce, tak jedeme no. Postupně nahoru. Takhle. Ahoj. Pojď sem. Protože já při představě, že by mě... Jeď, zvukaři. Počkej, musíš si sednout do fronty. Tak to vybíráš tu hudbu? Ale René už ho přebírá, dívej se, to je její taktika. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Já nemůžu moc s váma mluvit, ale... A kolik je? Fotím jak ten paraulik. Já se fakt s váma nemůžu moc bavit. Nesmíš, jo, vůbec. Ale vidím, že potřebujeme tak ještě tam jako cena. Jsi taky David, jo? Já myslím, že tam mám jako. Ty Davide.
Ty jsi fajně malinký. Ale sympatiák. No, taky je hodný. Máš každého sympatiáka. No ticho, akurát se neudusíš, Ivo. A jde ho doprovodit a řekni mu, že jsi dělá, že to poznala. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. A nezapomeň, že ti můžu. To nevadí. Že bys po něm chtěla, aby tady zůstala. No, škrečku, než tady nemůže zůstat přes noc. Tak se ještě stáv, ahoj. Tady nebych hodně vyjíděla. Zadám Češku. Je, to byla příjemná návštěva, že? No, velmi příjemná. A byla nějaká nepříjemná, René? Nepříjemná. Byla, ta tvoje. Ta televizní Mark, soutěží. René, a to? Se jedná o to, a že Mark, televizní... Ale Marta, až má pro sebe malý dáreček. Ty jsi ho, René? Víš, já jsem ti chtěla víc znepříjemný ten život, když říkala, že jsem taková nepříjemná návštěva. Tak jestli ho chceš, od tebe nechci nic. Takže bychom ho teda ještě víc nepříjemnili, ne? Co? Že bychom ho ještě víc znepříjemnili, tu mou návštěvu. Jak chceš? Na mě to nedivé, to. Já si počkám. Záleží pouze na tobě, Marcelko. Takže jeho Marcelo nedáš, jo? Dám, ale až já sama uznám za vhodný. Jo? No přece ji nebudeš radit, ne? Co jsi říkala? René, já jsem nerozuměla. Ty schválně vždycky, když se vyjadřuješ k něčemu blíž, tak to tak zamumláš, že to nikdo nerozumí tomu. No, já to tak mám, Marcel. Máš, no. Máš problém, René. Ale ne, máš... Mám problém. Hej, teď, když jsme sami, tak dávám řeknu... O svých psychických problémech, ano? Ježišmarja, to zase bude. Řekni, Ivánku, já tě poslouchám. Ježiši. Já mám vitro narozeniny. No. A já nemám žádný dárek pro tebe. Jo. To nebo. Můžeš mě podat mě toaletní papír. A pohni. Milane, tady se vysl. Ježišmarja, už tady, abych tady nebyl tady v tom žlutým baráku, protože to tady. A to, a nejvíc mě štve, že mám ty narozeniny a že je mě 23 let. Ježiš, to... stará. Prosím. A že jsem tady tak stloustlá. No, tak to už máme tři věci. A všechno. Pak se mi stýská. Neboj se. Za chvilku tě bude... Všechno jednou skončí. 23. Budeš ještě starší. No jo, ale já jsem si říkala minule, že už nikdy nebudu mít takové narozeniny. Ale fakt. Hej, ale tak jako to by mě naštvalo, kdybych vypadla den před svýma narozeninama no. Odtud. Ale ne, taky já si myslím, jako, že asi nevypadnu, teda doufám. Co je? Nic. Máte novou poštu. Tam pokazila schránka. Jo. Já potřebuji, abyste byli všichni, ale... Sečte pošta, že jo? Já bych se s váma chtěl rozloučit a říct, že mi bylo ctí potěšením, ale že už nemůžu dál tady takhle, že už je toho na mě fakt moc. Podívej na ty ruky, co dělá. Na nás taky, tak já. Fakt jako, slyšel mě, doktor mi nařídil léčení, abych vám chtěl dát dopis tady poslední a mějte se, jak... se léčit. Mějte se jak chcete. Měl jsem vás rád, ale už ne, už to nedává. Už končíš, tak dík, no. Zdár, chlapé. Ahoj. Tak to bude, klidu, jo. To bude chodit postupně. Marcel, ty jsi pošahaná. Tak si nemlehnu. Ne, čtí, prosím. No. Vyvolaní, smolím vám tady ty dopisy už nějaký ten pátek. Už mě to nebaví. Dělá vám problém je číst. Občas nedokážete pochopit ani jejich obsah.
Snažil jsem se naplňovat váš program a zpříjemnit vám pobyt ve vile. Je mi líto, že si toho nevážíte. Už mě to fakt nebaví. Končím a jdu domů. Štvete mě, nedá se na vás koukat, bando. Tak se tady mějte, jak chcete a doufám, že už vás nikdy neuvidím. Vás zhrzený... Kukolák, Krupik. Třeba to dneska fakt končí? Nás to mrzí taky, no. Tak to si nemyslím. Že je s nás na prášky, škoda. My vás tam nechceme, za těma zklamaní čít. V pondělí bude finále. To bylo super. Můžu od dneška vymýšlet úkoly? To se něco těžte, ale. Přebírám funkci Krupika. Už brzy. Welcome. Ale to nejde, vole. To je fakt dobrá, ale. Krávo! Show me back your back, your space. Come on, you gotta play. Walk in the sunshine. Give me star, give me the moon. Yeah, you want to feel your base. You want to call me. I want to show me the show me. Malina, že jsi, ne? To je váj. Fakt toto. Nehříti. To je vidíti. To říct. Je tak smutno. Po čem? Vyspovídej se. Po Milušce. Bereš si Milušku do huby? Jo. Milan má rypa honála. Mně tak smutno, víš. Mě se tak stýská potom v sněhu a po té sjezdovkách. Tam se určitě lyžuje teďko. Všude. Ještě, že sjezdovka nemůže nikam utíct. Ale Miluška. Všude. Miluška může... A i třeba dneska. Dneska je co je dneska? Pátek? Sobota. Diskotéka. Radíme. Teďkom začíná to noční lyžování. Víš, jak to začíná vždycky, ne? V pátek to naťukneš a v sobotu to doťukneš. Tak tam nemusíš žehlit, ten je, to můžeš obžehlit okno. Krásně pršelo, jsem tady, dobrý večer, René. Jsme ano, všichni. Jsme všichni. Ivano, přišla jsem si pro tebe, říkala jsem, že to budeš ty 60 sekund na loučení, možná ano. Se nevrátíš, věnuj tomu pozornost teď. Tak, já se tady rychle stoupnu před vás, protože to je hrozný. Já jsem se loučila minule a já už jako nevím, co bych tomu samozřejmě řekla, že? Já ani nevím, co jsem říkala minule, musím spěchat, ano. Já vím, že kdybych se zase loučila, tak jakože to, tak že bych se rozbrečela, což opět já nechci, ano. Protože já jsem co? Těžká forma a já chci bojovat. Takže to uděláme tak, jakože Domčo, dneska jsem se opravdu s tobou velmi nasmála, ano? Velmi. Milane, budu mě prsty ještě teď. Hezky vzpomenu na tyto.
napsal recept, díky tomu mám se něco jako to. Hadi štěstí. Tak mě drž štěstí. Hadi štěstí. Davide, tak jako ocet, to si doufám, budeš pamatovat na vždy, že? Ahoj. Tak ahoj, Jiří. Čau. Jsme tam místo. Jo. Takže jsem do potřetí bojovat, co bych vám řekl. Řekl bych vám, abyste se tady drželi, už vás je tady málo. Každopádně za tu dobu, co jsem tady, jsem zažil spoustu věcí, jak dobrých ve vile, tak i špatných. Každého z vás jsem nějak poznal, jak dobře, tak špatně, někoho víc, někoho míň. Každopádně jsem rád, že jsem tady. Doufám, že se vrátím, budu bojovat. A přeji vám taky hodně štěstí. Milošu, jsi frajer. Drž se. Jsi Marla se taky dívá. Díky se. Díky se, čau. My se uvidíme, Marca. Jo, radíme. Čau. Domino, frajere, Gigio. Venku, jo? Nebo. Díky se a buďte hodně na sebe. A podporujte se, jo? René. Ahoj. Díky se. Jo? Díky se. A já tady na tebe budu čekat. Každá cesta je dobrá. Ahoj. Ta cesta tady. Hodně štěstí. Každá cesta je dobrá. Čau. Radíme, to jsi tam teda tomu. Ahoj. Ahoj. Čau, kámo. Darec, držte se. Čau. Tak, děcka, tak já bych vám chtěla říct, že si myslím, že za tu dobu, co jsme tady spolu, jsem vás trošku poznala. Možná i celkem dost, si myslím. A vím, že každý z nás má dobrý vlastnosti a špatný vlastnosti. Já, až vyjdu ven, tak si budu pamatovat z každého z vás, co jste tady, už vás tady sice moc není, tak si budu pamatovat opravdu jenom ty dobrý a budu si pamatovat takový to krásný, co jsme tady zažili a na to špatný se budu snažit zapomenout. Bylo hezky, ne? Tak mi, Juana, neplač, neplač, to bude dobrý. To bude dobrý, jo? Ahoj. Dám čiška, dám čiška. Hodně labího. Ahoj. Ahoj, dám čiška. A buď dobrý. Buď dobrý, jo? René, ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, hodně. Ahoj. Kufr! Dneska, ale já vás neslyším, jak se se mnou loučíte. Ahoj! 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 Děcka, tak já jdu. Taky vykročila pravou. Ne, ty jsi ani nezatleskal. To je to jako to taky vykročila pravou. Já jsem tleskal. Pateřní kryso! Mé, zbijem ho! Jako tvoje nejlepší kamoška, ty si vůbec nevážíš jako, jo? To je jako tak se loučí s kamarádkou, nebo co? Jako! Chápete to? Vážení televizní diváci, doufám, že tady je kamera za tím sklem. Doufám, že jste to všechno. Hovno, kamera, ty. Všechno na točí. Švejde, všechno viděli. Jestli se Smrcal nevrátí, tak ti nastane teror. To si piš, si tě vezmu do svých pařátů. Davidku! Pojď sem. Losneš si, kdo z vás třech bude boss? Já nechci být boss. Nechceš? Já nejsem ve formě ještě. Tak, Davidku, pojď si losnout s Domčuchem. Každý počítač. Kdo se bude boss, tak se nahlašte na kameru. Každý. Ne, Milan, nechceš, ještě není po zdravotních stránkách ve formě. Ti říkám, že já nejdu. Musíme losovat všichni, pak to můžeme předej. Mě bolí v krku, jak předej, tak to nemusím předávat. To nás bude bolet v krku do konce života asi. Dones Jirky. Dones Jirky. Krátká dlouhá. Jednoduchý. Už jdeme do finále. Jednu zlom. Kraje, co jako? No tak krátka je snad boss, ne? Aha. Ježiš. Ježiši, ty jsi boss, tak to gratulujeme! A se nahlásím až potom. No, my máme bossa. Bossa. Nova bossa. Nova. Lepší zůstanou. Jestli vyletí Marcela, tak se stihnu k tobě a budu s tebou spát do konce této soutěže. Budu krev. Protože já s tím krev. Musím souhlasit. Přečti si ty papíry tady. Ale tak s čím musíš souhlasit, že si můžu k tobě lehnout? No ano, to prostě. No to určitě. S tím musím souhlasit. No to jistě, no to zapomeň. To tam není. Ne, jsi to tam není. No. Není, Milanku, jedině, že by si vzal tu štičku a že by si to tam připsal. Ne, ne. Bohužel. Že Domčo? Řekni něco. Domčo. Že se chce líst nějakému cizímu chlapovi, chápeš to? Víš, chápeš to, že jestli sem přijde ještě nějaký chlap, že jsi zase bez baby?
Zase? Zase bude půl roku zavřená v sauně. Ty se na ní budeš dělat přesku jako do akvária. Víš co? Ty budeš muset dát jako pásku přes oči, když někam půjdete vždycky. Proč? To bude taková nová víra, řekneš, víš, jako. Jsou takový víry, že jim kouká jenom v oči, ale tady ta zrovna bude mít jenom ty oči. Dneska večer, až ukončím hlasování, tak se do vily vrátí pouze jeden z vás. Ten, který dostane největší počet hlasů. Pokud vás zajímají ty průběžné výsledky, protože tohle zcela mění situaci, tak se dočkáte už brzo. Tak tipněte si, grafy jedou. $30,000! Hádejte, komu to patří? Je to... Radim! $6,000! Hádejte, komu to patří? Kdo to je? Marcela! Já nedokážu odhadovat takhle. Já už tady si nechám... $20,000! Svoje odhady. Ivanka! Jo! Takže kdo? Ukažte nám to teď! Je to Marcela! Marcela! Porazila Ivanu a Radima! Marcela se vrací zpátky do vily! Marcelo, ten si kufr vrací se zpátky! Ven ten kufr, jdeme! Marcela je vítězkou! To byla, jak kdyby se vrátil jenom jeden člověk, to byla hrůza. Co? No. A dny jeden se nevrátí. Já si myslím, že teďka se bude chodit furt ve tři. Teď už asi jo, dokonce. Nebude. A bylo by to dobrý, si myslím. I mě to neminulo. Lepší zůstanou. Kecáš. Vždycky fakt sama. Ne, fakt? Přísahám. Fakt, přísahám. Nesmím nic říkat. Ahoj, Domčuško. Čau. Ahoj, Domčuško. Ty jo, jako fakt, ahoj. Jo? Jsem to si děláš srandu. Gratuluju. Ty jo, fakt. Miluane! Miluane, já se tak po ně obejmout, ale už tam nikdo nedá asi, ne? Ale jde. Jde? Tak čekejte, děcka. Jako, to je blbost. Otevři to. To je blbost, chápeš, to je blbost. To je naprostá blbost. Tak dva vypadlo. Marcelina. Ona kecá, podívejte se na ňu. Ona kecá. Tak jo, když kecá, to ne, jako, prostě ještě přijde Radim. Ne. Přijde. Přijde Tereska. Ne, přijde Radim, jako. Já to na tebe poznám. Že pošel jako pod... Jo, tak to mě neznáš v tom případě, když to na mě poznáš. Jo. Aha. Já to poznám, jako. A to odlašu šampaňský, jako teď není důvodný. Milane, to je můj šampaňský! Nevím jeho. Moje! Brut, anebo slaďárna? Nevím. Brut. Tak pojď, ale už. Děcka! Milane, daj mi to šampaňský, jako. No mi no přijde ještě Radim, že? Jo. Ty by už tady byla. To je blbost. Potřebuji vás úplně všechny, protože teď už víte, jak dopadl duel. Radim stojí vedle mě a bude se loučit. Nevstupujte mu do toho, ten čas je pro něj důležitý, loučí se s vámi naposledy. Tak pojď. Radim, tak nepláč. Drž se tam, kámo. Drž se tam. Fakt se drž. Zvládnej to, víš? Držte se tam, bojujte. Už jenom chvilka, co vás dělí od finále. Držte se. Tak Radime, musíme skončit. Na poslední. Ahoj, hezky. A hezky večer. Ahoj. Ahoj, Radime, byl jsi výsledný. Dovol vám už. Kde je Iva? Kde je Iva? Trezoru.
Děcka mě, hej, to je soutěž, jako jak pojď na mě z To jako Davide, neříkej proč, protože jsi to nezažil, to jsou masakry prostě. To jsou rozseky, brutální rozseky. Ale proto si tam brouž, víš? Já to nemůžu říkat proč, ale je to brutální rozsek, prostě úplně neuvěřitelný, tragický, katastrofální. Neboj se, Radime, já budu bojovat a budu bojovat i za tebe. Mám ti strašně rada a drž se. Dobrý večer. Ivo, ahoj! Ivana má čas na to, aby se loučila. Neprodlužovat, pojď. Tak, já nebudu brečet, protože já jsem to čekala. Marceli, těžká forma. Ivo, kupravi! Marceli, drž se. Milane, mám kostku hraci, ano, melounku. Davidku, no, ocet byl, ale... Všechno dobrý, Ivi. Všechno dobrý. No a těm ostatním, René, budeme pít buchtu, jo? Budeme pít buchtu doma u nás. Já tomu furt nemůžu věřit. A musíš, no, tak to je. Drž se! To zapazíme, jo? Ahoj! Ahoj! Hodně štěstí. Češkám, že ona vyspala. Co to má být? Co to je? Co to je? Tyfon, takže... Jako co to je? Jako vyletěli dva? Já jsem úplně v pasti. Já nevím, co to je. Děcka, tak pojďte. Jo, doma je šok jako z toho. Podle mě přijde. Pojďte se napít na můj příchod, ne? Bych byla ráda. No tak to na jejich odchod. Tak na zdraví. Na zdraví, dej. Na zdraví. Na to tvoje vítězství. Jo, a na ně. Domino, pojď sem. Domču. No. Děcka, tak se tady držte. Milost. Ale... A kdyby to tak bylo, tak ona by přece už se nechtěla připít, jo? A cože? Co jsi říkal? Tak to bude nejhorší neděle. Na Radima. Na Evu. To bude nejpomalejší neděle na světě. Ne, špatně. Já nemůžu, a já tam jdu asi tam udělat. Já toho furt nechci věřit, Domčo. Je to realita. Já ti říkám, že přijde někdo ještě. Já už jsem úplně v To znamená, že příští tady může být v finále. Uh-huh. Že příští se budou vypadnout zase dva a v neděli bude finále. Ať už to je. To je brutální, jako to je soutěž, to je tak normálně na palicu. Normálně odtud jedu do Bembekova někam. Berte tak, že už jsou to jen dva týdny. Ty vole, to je rozsek, jako to je brutální, nejbrutálnější rozsek. Týdny už tak prostě o týden zmenšilo, ale za dva týdny už prostě konec. Já přijdu já do příští týden domů. A ty nepůjdeš domů. Půjdu domů. Půjdu maximálně tak já. Půjdu domů. Nepůjdeš. Ale půjdu. Pane Bože! O Bože! Děkuji! Děkuju! Co já tady budu teď dělat? Teď? Vy dva jste spolu, Milan s Marcelou, a já jsem tady... Ale ne. Já jsem tady, jak máš tu... Jak máš na kostce tu pětku, tak já jsem ta tečka uprostřed. Ne. Nejsi. Pane Bože, nevím, mám brečet smát, nebo co? To je úplně největší rozsek na světě. Toto jsem nikdy v životě, nikdy! Podotýkám, nikdy v životě nezažila, protože toto je něco tak neuvěřitelného, že se divím, že ještě žiju. Marcelo, jsi opravdu dobrá, absolutně jsi netušila, co v tobě všechno je, přišla jsi na to, že v tobě je menálka, protože je to opravdu neuvěřitelný, protože jsi dobrá a Ivan byl taky dobrý! Ježišmarja. Bez Ivany tady bude brutálně prázdno. Jako tady budeme sami dva, že? Ale tak to nejde, že tady budeme sami dva, ale bez Ivany to tady bude brutálně prázdný. Vždyť ona tady teďka mluvila nejvíc. Právě. Chápeš? To je jako kdyby očinou byly všechny reproduktory. Pane Bože. Já jsem se vrátila, děkuji. Hej, to je normálně mazec. U Marcela jsem to věděl. Jsem si to furt neuměla představit, jaké to bude, až Radim odejde. A já mám normálně, já jsem se někde zasekla a prostě tomu furt nechci věřit, jako. Ale
jako vůbec, vůbec, ale já jsem se s ním dneska na terase, já jsem to mi tak přišla taková lítost, takový strach prostě, tak jak jsem ti říkala, tak prostě tak jsem se s ním, nevím, bylo mi s ním hrozně dobře a prostě tak, jak bych na té terase dneska dopoledne stála prostě a... Ty brďo, 5 lidí, chápeš to? 5 lidí ze 16. 5 lidí ze 16, to je normální masakr. To snad není pravda. Co tady budem dělat ještě? Co já tady mezi těma dvěma páry? V 5, my jsme tu zůstali v 5, to je masakr tady toto. Ivane! Ivan je stejně dobrý. Já už prostě asi nemám žádné intuice. Moje intuice už jsou prostě beznadějné. A jako každopádně jsem na tom hodně špatně, protože nemůžu věřit, že se prostě Radim nevrátí. Mně se tomu prostě nechce věřit, já nevím proč, já k něčemu nevím. Já mám to v sobě, no. Že by vypadli oba dva. Ale tak vem si, jak už bylo zvláštní, jak jsem ty štábníci se s náma chodili loučit. A tak. Myslíš, že zítra se Tereska přihlásí a bude v finále v 5 lidech? Je to možný? My už jdeme do finále, vážení a milí přátelé. Za týden už skoro bude, jako za týden už máme jako finále, jestli už někdo nepřijde, tak prostě je konec. Když tady někdo dělá blbosti nebo sranu, tak to je jaký dobrý, jo? Je to dobrý, ale to vidíš každý. Ale lidi se chcou asi dívat na ty konflikty, podle mě. No tak jasně, protože oni chcou něco řešit, jak to zase dopadne, kdo ti co udělá a takové ty věci, chápeš? No. My jsme se právě tady tak nějak všichni moc skámošili, až moc právě, a že ty konflikty mezi náma tak jako nejsou. Děkuju! Tak když se známe 4 roku a známe se, já třeba vás znám líp než některý lidi zvenku, se kterýma se vydávám. Tak ty si píš, kamaráde, protože... Jednou za čas nebo v práci, chápu? Přesně tak, jako jsme spolu 24 hodin denně. Jste taky těžký formy! Je to blbost, jo, ale třeba říkám, viděl jsem vás všechny ve spodním prádle. A jsou lidi, kteří jsem vůbec ve spodním prádle neviděl. Ví? Takovýhle karaviny. To je pěkná blbost. Co je? Nic, je super. Já jsem teda myslel, že se nevrátíš, já to řeknu tak. Já jsem myslel, že přijde i vás Radíme. Já taky. Já jsem s Marcelou počítal právě, no. Dobřiško, děkuji ti mnohokrát. Jako to neznamená to, že to víš. Já jsem myslel, že ti diváci nevrátí, jo. Ale já jsem to ráda, že jsi upřímnej. Dobřiško, děkuji, že ve mě věří. No problém. Chvilku. 2, anebo já nevím, jak to mají zamýšlený, maximálně 3 týdny. A budu s Milčou. Miluška. Poslouchej. Miluška, na tebe čeká. Já v to doufám, ale já už se toho nemůžu dočkat. Čeká na tebe i tvoje úžasná máma, s kterou jsem tady zažila. A mi to je úplně co myslí. Jako já si stejně myslím, že je prostě skvělá ženka. No prostě
Mámka je člověk. Tvoje matka. Hlavně, by v životě nevychovala tak skvělého syna, jako si ty, Davide. Hej, to je neuvěřitelný pocit. Prostě já si připadnu, jak kdybych normálně prostě zdolala úplně to nejhorší, co kdy v životě jako mě může potkat. S Marcelou klíní se. Ne, ale pro mě tady to je úplně ten největší zážitek, co jsem kdy v životě měla. Protože ty jsi byla poprvé teďka, no? Já jsem byla poprvé a pro mě to úplně... A ještě chápeš to, že jsme šli ve třech a já jsem porazila dva? Hmm. Že to je prostě pro mě úplně... No toto! Divnej den dneska, fakt divnej. Celý den byl divnej.